Takže nazdar lidi, tady je Kutka LP a jsem tu u tutoriálu detektor itemů a funguje to takhle. Vezmeme si, nebo hodíme do toho snowball a zahraje vám to. Jste to asi neslyšeli, ale bude vám to fungovat. Tak. Takže co budeme potřebovat? Budeme potřebovat jeden noteblock, jednu čestku, 11 sandblocků nebo libovolných bloků, 2 redstony, jeden redstone komparátor, jednu redstone torch a 2 hopry a 6 snowballů. Tak. Takže postavíme první takovýhle okýnko. Tak, tadyhle jeden blok a vlastně na ten si dáme hopper. Teď zase do okýnka musíte držet shift a dát ho tam. Další hopper, takže pak zboříme. Dáme tam čestku, blok, tenhle blok zboříme. Tady dáme komparátor a tadyhle další blok. Tak. Tady dáme redstone torčku a tady 2 redstone. Jo? Tak, já počkám, až mi to přestane levovat. Můžu chvilku počkat. Takže jsem tady zpátky a došlo mi dneska na disku, takže jsem to musel stříhnout. A skončili jsme tadyhle, 2 redstone jsme dali a teď už to máme hotový. Takže jo, měli bychom. Jo, ještě tadyhle. Do téhohle hopru hodíme 5 snowballů, jenom 5. Tak. A sem nahoru si hodíme noteblock. Tadyhle do toho rovu. Tak. A teď do tohoto hopru si dáme to. Teď si tam hodíme jeden snowball a zahraje na to. Příště to vylepším, vy to teďka neslyšíte. Tak. Teď můžete zkusit nějakou jinou věc a ta vám tam zůstane, ani vám to nevezme. Takže doufám, že jste to všichni pochopili a já se s vámi loučím.